Nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Robert Mikluš. Robert Mikluš, kdybyste to náhodou nevěděli, je herec poměrně frekventovaný český herec, současný době člen činohry Národního divadla, že? Je to tak. A už máte ten hlas takovej národní. Ne? Jsem to teďka půl hodiny ladil v šatně, že jo? Tak... Ne, ale máte takový, a dobrý jako, dobrý takový, on je potřeba tam znělej hlas, že? No, musí. A vy tam budete mít premiéru, jsem teď koukal toho Fausta, tam budete dělat takovýho Mephista, toho... Mephista, no. Mephista teda, jo, jo, to je to, co hrál Brandauer, nebo co? Přesně tak, no. Jo, to je těžký, no, to bude dlouhý. Ve státní opeře to bude. A ve státní, ale vy se těšíte, ne? Jo, že jo? Těším. Počkejte, vy jste odkud, prosím vás? Z Ostravy. Tady jako Čech nebyl, už ani nepamatuju, ale... Amerika má problémy s Texasem, my s Moravou, no, tak... Ale dobře, no tak vlastně jste takový frekventovaný herec a hrajete sami takový pozitivní role, ne? Nebo toho takovýho připitomnělýho policistu a takový, no. Tam trošku to chápu, to znám malinko, bo to jsem zavadil, ale tak z hlediska toho žánrového vyžití si nemůžete stěžovat, ne? Já myslím, že ne, že to je v pořádku. A ještě jsem koukal, že učíte herectví taky, že jo? No, budu teďka s Ivanou Uhlířovou otevírat ročník, no. Nadal. Ivanu Uhlířovou moc pozdravujte, tu mám moc rád, to je moc dobrá herečka. Tak vy jste taky moc dobrý herec, a to učení herectví, tam mám určitý pochybnosti, znáte to. Jsem říká, kdo neumí učit, že jo? Ne, to nemyslím ani. Ne, já myslím, jestli je to učitelný. No, tak to divadlo je takové neuchopitelné, ale snažíme se k tomu přistupovat exaktně. Ne, to jo, divadlo to je, ale to, že ta Damu je vysoká škola, mě přijde něčím vždycky podezřelý. Může to být samozřejmě moje zahořklost, že mě tam nevzali, že jo. Tak vy jste tam ani nechtěl, ne? Ne, ale tam dělal zkoušky, tak. No. My jsme dělali se Skamenem spolu. On se teda nedostal ani do druhého kola. Právě jeho zkoušeli, jak kdyby jsme dělali zkoušky na historii. Se ho ptali, kdy byla druhá světová válka. A on se volí, jakože tohle naštěstí ví přesně, a řekl v 50. letech. No. A zbytek už byl před budovou a já jsem se prokousal do druhého kola a taky jsem dostal nějaký strašný otázky a tak dále, ale pak jsem dostal posudek, že jsem jako nevhodnej úplně. No, ale tak je možný, že vkus tohle toho v sobě pořád mám, ale stejně, jako že to je univerzitní vzdělání, mně přijde moc, no. Já myslím, že je to dobrý, že člověk má tu možnost to studovat. Teďko jsem koukal, že hrajete v tom Čurdovi, taky mi tady měli vašeho kolegu, že jo, mladýho Donutila. No. A já jsem zjistil, že vy tam, jo, mladý Donutil tam v půlce hry odejde do pečkárny, že jo, jde přes Václavský náměstí. A vy zase jdete na Václavák čistit boty. No, je to tak, no. A co ten Jařab jako se rozdováděl takhle, ten režisér? Tak udělal takový audiovolk, že vlastně druhá část toho představení je taková poznávací cesta, kudy má asi ten Čurda šel na to velitelství toho gestapa do té pečkárny. Já vím, ale vy zaberete půlku Václaváku tou inscenací, protože jeden jde do toho, druhý čistí boty. Ještě tam někdo jako venku ve městě? Jo, jo, občas Ivana tam je s nějakým transparentem a tohle. Projde taky jako no. Venku? Děláme jim to tak jako pestrý. Oni mají ještě sluchátka vlastně a poslouchají nějaký dobový zvuky. A... Počkejte, a teďko, když se to hraje, v kolik hodin tak jste na tom Václaváku? No, ta první část má hodinu a půl, no. A potom jdeme na ten Václavák. A v kolik začínáte? V půl osmí? V sedm. Sedm, takže kolem půl devátý. No. Když tam přijdu, tak mě vyčistíte boty? No, že jste to vy. No já bych si vzal i starý škrpály, co mám. Vemte celou rodinu. Že bychom udělali generálku tam. Můžem, no. Jo. No ale vy jako jdete a autenticky si sednete s tím stolečkem, takovým s tou židličkou? No, dám si židličku, mám takovou krabičku dobovou, vlastně s těma proprietama na to čištění. No, já jsem na to i workshop vlastně, no. Jak se to má správně dělat, ale pak, když jsme to začali dělat v inscenaci, tak jsme zjistili, že to čištění je dost hlasitý.
Jo, tohle. Že nebylo slyšet kolegy, no, takže jsem to musel trošku zredukovat. No ale počkejte, vy jste na Václaváku s tím a někdo jde okolo no. A stane se, že si nechá vyčistit boty? No, jasně. Jo. Já vždycky říkám, já už mám po šichtě. Jo. Koukal jsem, že žádný velký přání u vás v rodině to nebylo, abyste byl hercem, že jo? No, tak to ne, ale teď je máma ráda. No tak maminka určitě, ale ne, ale že měli nějak tatínek nebo kdo představu, že budete právník nebo něco takové. No jasně, no tak to jsou takový ty klasický modely těch rodičů, co třeba nemohli studovat, jo, kvůli jako komunistům nebo takhle. Tak pak na ty pak lpějí jakoby na tom vzdělání, že jo, těch dětí. No taky chtějí, aby měli jako zajištěnou tu budoucnost. No. Tak jako... A právník to bylo takové, jako, že no to je pořád, to smrdí těma penězma, tak to chtěli, no. Tak právník to je pořád dobrý, jako. No. Ale někdy v těch rodinách bývají rozpory kvůli tomu, že jo, když syn nebo dcera řeknou, že budou hrát, tak se hroutějí někdy ty rodiny, jak to zase tak daleko nedošlo, ne? No tak oni nevěděli moc, o co jde, že jo, jako většinou se hroutějí jakoby ty herecký rodiny. No tak herecký se hroutějí, protože vědí, kam to dítě půjde, no, jako, ale ty, co nemají jaksi tu inklinaci, aby dítě bylo umělec, tak některý se z toho hroutí, že bude nezajištěný, jako. Jo, takhle, no, to může být dost často. No tak vy, když jste v Národním, tak už jste zajištěný dobře. No. A vy se nějak připravujete doma tak jako speciálně? No tak dejme tomu, že bych k vám přišel na takový rychlokurs herectví, čím bychom začali? No tak, čím bychom začali, to by vás musel slyšet, no. Jak slyšet? No tak... My tady mluvím celou dobu. Jste mi to musel ukázat, jak to děláte, nebo co děláte? Ne, já bych nechtěl... Vám to okomentoval. Ne, já nechtěl jako rovnou, já myslel takovou průpravu, ještě než začnu. Tak hlavně bych vám řekl, ať na sebe dáváte pozor. Prosím vás. Jo? Jako v jakém smyslu? Ne, třeba neuklouznete hned na podlaze, nezlomíte si nohu. Jo, tak abych byl opatrný. No, ale dobře, tak kdyby šlo třeba o to, abych měl takovou základní informaci o tom, jak se mám připravit doma, s hlasem, s pohybem, co byste mi doporučil? Tak ať se nepokoušíte vyhrávat, protože o tom to není. Vyhrávat? No, jako vyhrát prostě. Jak vyhrát? No, jako přijít tam a... Jako bejt nejlepší. A kolikátej bych měl bejt, jako? Je důležitý dělat i chyby, že jo, prostě. Dělat chyby? No. No to já dělám herectví bohatě. S chybou, to je úplně nejlepší, podle mě. Ne, to já dělám chyby, ale já myslím, že u herectví nejde o to bejt nejlepší, ale bejt nejšťastnější. Nejšťastnější? No. Tak jak v který roli, no? No, já mám rád role, kde se můžu pokusit bejt nejšťastnější. Nejšťastnější? No. No to... A druhá věc je, tam ambice být nejlepší. Pera huby. Ne, ale to je subjektivní v divadle. Jako tam půlka lidí řekne, to je vůle, jak se předvádí. To. A druhá půlka řekne, ten je výborný. To je jako výhoda té profese, že ona nemá objektivní kritéria. Ale na druhou stranu, že bych tam šel s tím, že už zase bude plno chyb, tak to nějak přecouráme. To taky tak ne. Musí se to naučit člověk mít rád, no. No nemít, tak počkejte, jako kdybych nebyl trošku jaksi exhibicionista, tak divadlo nemůžu dělat. Proč bych chodil před lidi, teď to je šílenství. No tak byli herci, že jo, kterých jako s tím měli problém, Miloš Kopecký třeba taky. Já s tím mám měl taky velký problém. Deprese, že jo, a tohle. No ale on měl deprese jako soukromě. Střídalo se to trošku. No. No taky mu dělalo problémy jít na jeviště vlastně. No tak oni často introverti jsou současně exhibicionisti. Ale tak jako, když se odexibujou, tak zalezou do nory zase. No, ale ne, tak když člověk jde před lidi, tak přece sobě má kus nějaký exibice nebo předvedení, no. To asi jo. No, bez toho to nemůže dělat, že jo. A pak to chvilku nedělá a připadá se jak tučňák, že? No a z toho všeho, co jste dělal, tak kde jste se cítil teda tak nejlepší vy? Nejlepší já? No, nejlepší. No tak z těch rolí, kde jste měl takový šťastný pocit. Tohle je pro mě. To nemám žádný takový pocit. Vy jste dost smutný člověk. Robert Mikluš!